vlastně tam u dnešního videa, ve kterém bych vám chtěla ukázat, jaké knížky jsem si pořídila v únoru. V lednu jsem se tak trošku utrhla z řetězu a můžu vám říct, že v únoru jsem se utrhla po druhý, protože jsem na tom úplně stejně. Dostala jsem se na úplně stejné číslo, ať jsem si říkala, že prostě ne, že se budu krotit, ale jako bohužel jako ti obchodníci mě tak zradili, že ty slevy udělali ještě i v únoru, že to teda jako je mazec. Takže asi půjdeme rovnou se mrknout, co jsem si pořídila a kde. Takže to jsem tak jednoho krásného dne seděla u oběda, prohlížela jsem si storička a nějaký někdo tam prostě vykládal, že jsou slevy na Albatros Media. Takže samozřejmě jsem se tam hnedka musela podívat, no a viděla jsem tam, co? Viděla jsem tam Útěk od C.L. Taylor, psychotriller. Vy, co mě sledujete, tak víte, že já jsem na Vánoce dostala už jednu knížku od této autorky a to je Strach. A protože se mi líbí ta obálka, že jsou takové specifické, takže když jsem tady viděla Útěk za stovku, za 90 asi korun nebo 99, no, takže samozřejmě, že jsem si to musela koupit do série. Takže Útěk. A tady vzadu k tomu píší, měla byste si dávat pozor na dceřiny věci a na dceru. No, tak to je jako ze života trošku. Joe Blackmoreovou požádala neznámá žena o svezení. Joe se jí rozhodla vyhovět, ale brzy svého rozhodnutí litovala. Podivná pasažérka totiž zná její jméno, zná i jejího manžela Maxe. A navíc má u sebe rukavici, která patří Joanně dvouleté dceři. To, co započne jako neurčitá obava, se brzy přemění na peklo. Proti Joe se spíkne policie, sociálka a dokonce i vlastní manžel. Všichni prohlašují, že je špatná matka. Joe protestuje, považuje celou situaci za tragické nedorozumění a dlouho věří, že všechno nějak racionálně vysvětlí. Když jí však úřady začnou vyhrožovat odebráním dcery, protože podle jejich mínění není způsobila plnit rodičovské povinnosti, Joe pochopí, že nastal čas jednat, probere všechny možnosti, které se jí nabízí a rozhodne se pro jedinou z nich, která jí i malé Elise může zachránit za lepší bezpečí. Joe už ví, že jediným řešením je útěk. Takže to jsem zvědavá. A další knížku, jakou jsem tam právě taky našla ještě od stejné autorky, tak je zase Psychotriller Zmizelý. Takže tady zase máme vzadu napsáno, pouto mezi matkou a dítětem je neprolomitelné. Co když ale matka co si děsivého skrývá? Takže, to bude další. 14letý Billy uprostřed noci záhadně zmizel z domu. Každý člen rodiny to klade za vinu sobě samému, ale před ostatními pocit provinění tají. Wilsonovi jsou zkrátka tajnostkáři a tak není divu, že trvá celý rok, než díky veřejné prosbě o pomoc začne vystávat na povrch děsivá pravda. Billyho matka Claire je na pokraji šílenství, v podivném stavu mysli se ocitá v omšelých hotelových pokojích nebo bloumá neznámými ulicemi, aniž by tušila, jak se tam vlastně dostala. V její kabelce se objeví předměty, které nikdy předtím neviděla, Claire ztrácí vědomí vlastní identity. Když se to stane poprvé, lékař to připisuje neobvyklé reakci na stres, když se ale jednoho dne Claire probudí s krví na rukách, nikdo nechápe, jak se to mohlo stát. A nejméně ze všeho tomu rozumí právě Claire. Takže to vypadá taky hodně dobře, takže už mám vlastně tři knížky do série, nebo tady od této autorky. Další knížka, která mě zaujala, převážně za první svou krásnou obálkou, takže ta mě zaujala, tak jsem se podívala na databázi knih a zjistila jsem, že ta knížka má celkem jako dost vysoké hodnocení. Jmenuje se to Spřízněné duše a tady k tomu píšou. Hledání partnera nikdy nebylo jednodušší, ale ani nebezpečnější. Existuje někde váš dokonalý protějšek? Představte si svět, ve kterém ho můžete najít díky novému vědeckému objevu. Jednoduchá analýza DNA hned je jasné, pro koho jste byli stvořeni. Databáze zahrnuje miliardu lidí z celého světa, jenže háček je v tom, že touto cestou sice vznikají nová partnerství, ale dochází i k rozchodům. Některá setkání jsou šťastná, jiná šokující a nebezpečná. A co teprve změněná realita v rukou psychopata? Tak já jsem tuhle knížku otevřela a hned, jak jsem prostě koukla na první stránku, tak jsem si nemohla pomoct a musela jsem prostě začít číst. A takže teda toto je byla fakt pecka. Už ji mám přečtenou, přečetla jsem ji asi za 3 dny. Je to super, protože právě, že tahle knížka nám ukazuje asi 5 lidí, kteří se takhle rozhodli si najít jako partnera a je to teda fakt mazec. Takže toto vám doporučuju, ale protože už ji mám přečtenou, tak víc o ní vám řeknu v přečtenu. No a tady k těm 3 knížkám jsem zadarmo tam dostala tady takovou knihu Targa, Okamžik před smrtí.
A ona tam byla jako nabídce, buď to tato, anebo nějaká dětská. Mě teda jako nezaujala ani jedna z nich. Ale když mi potom přišla, tak já jsem se rozhodla, že si půjdu udělat, protože zrovna byl sníh, tak jsem se rozhodla, že si udělám nějaké fotky na sněhu, takže jsem si říkala, že by se to hodilo, protože k tomu bílému. No tak jsem si vzala do ruky, šla jsem ji fotit a pak jsem otevřela zase samozřejmě na první stránku, no a už jsem byla zase ztracená. Takže tuhle knížku už mám taky přečtenou a můžu říct, že taky super, jako na to, že ji tam dávají zadarmo, tak jsem si myslela, že to bude nějaká jako blbost, nebo takový ty většinou zadarmo knížky jsou takový, že to, ale fakt se mi to... Nikdo se neumí přiblížit ke zlu tak, jako ona. Targa Hendricksonová nemá přátele, rodinu ani lásku, dokonce ani strach. Proto je tak dobrá v tom, co dělá. Jako tajná agentka chytá sériové vrahy přímo příčinu. Jenže existují jen dva způsoby, jak uspět. Stát se jejich obětí nebo je přesvědčit, že je stejná jako oni. Další, koho musí Targa dostat, je univerzitní profesor psychologie posedlý nahrávání posledních slov svých obětí. Uvěří tajné agentce, kdo ve hře na život a na smrt vítězí. Takže taky jako toto roky doporučuju, je to super. A zase víc vám o tom řeknu přečtem. Tak, další slevy na mě vykoukly u Dobrovského a to byla akce na klasiku 1+1. Takže po ty klasice už jako taky tak dlouhodobě pokukuju a už jsem se na ní dívala, už předtím jsem si něco pořídila a teď mě tam zaujala tady tahle krásná, nádherná knížka Červený a černý od Stendhala. Protože o tom jsme se učili ve škole samozřejmě, že, ale zase jsem, jako jsem ho nečetla. A ta knížka je úplně jako tak strašně krásná. Takhle, když ji otevřete, tak ještě takovou má krásnou jako takhle tu obálku. I tady tu předsádku, nebo jak se tomu říká. Stála asi nějakých 80 korun a k tomu byla teda ještě zadarmo, potom jsem si ještě vybrala něco dalšího. Takže úplná nádhera. Kariéra, ideály nebo láska. Někdy není snadné si vybrat a špatné rozhodnutí může vést k tragédii. No, Napoleon přinesl Francii velikost, jakou jeho země nikdy předtím neměla a jeho armády rozšířily nesmrtelné revoluční myšlenky volnosti, rovnosti a bratrství do celé Evropy. Konzervativní společnost ale na takový šok ještě nebyla připravena. Po císařově porážce se vítězové pokusili vrátit svět zpátky do starých kolejí, otroctví a utlaku, jak těžké může být život v takové situaci, vyprávějí fascinující životní osudy Juliana Sorella, který se zmítá mezi vlastním idealismem, láskou a touhou po kariéře. Je to známý Stendhalův román, vznikl na základě skutečné události, kterou autor objevil v soudobé černé kronice. A zase prostě jsem na to nakoukla a myslím si, že se to bude i dobře číst. Takže jsem na to zvědala a těším se a je krásná. Takže nádherná, Červený a černý. A k tomu jsem si teda vzala zadarmo Kytici do sbírky, takže to je taková malinká knížečka od Omegy. Jsou tam taky zase ještě ilustrace. Takhle, takže tak. A potom jsem si vzala dvě knížečky, zase 1+1, a to jsem teda se musela smát, když to přišlo, protože oni jsou taky strašně malinký, že to jsou taky malinký chudáčci. Fakt malý a stály, myslím, taky 100 nebo 80, jo, 99, no. Takže jako byly takže dvě, takže jako za 50, takže to jde. Takže Mariša a Raduze a Mahulenu. Zase měli bychom to znát ze školy, já jsem to teda nikdy nečetla, takže už jsem to napravila, tohle jsem přečetla během jednoho dne nebo jednoho odpoledne. A tohle jsem zase, tohle taky už mám taky jako tak nějak zkouknutý. Takže o tom zase budu mluvit přečteno v dalším videu, co bude následovat. No, další věc je, že jsem jednoho dne večer seděla tady takhle, tady v mojej pracovničce, koukala jsem z gauče tady na ty knížky za sebou a jak tam mám tu sérii s tím psychologem Joeem, Michaela Robodema, tak jsem tak jako na to seděla a najednou jsem chytla takový strašný jako amok, že jako vlastně, co když neseženu ten první díl, protože ten nemám, že jo. Takže jsem prostě z ničeho nic, úplně se z toho tak vynervovala, že jsem musela sednout jako k počítači a musela jsem začít hledat, kde teda ho jako seženu. A já vždycky většinou nakupuju teda na BookTuku nejvíc, v knižním klubu a někdy na Mega knihách. To jsou taky ty tři moje nejoblíbenější jako internetové obchody na knížky. A tam to teda neměli, takže nakonec jsem ho našla u Martinusu. Takže Martinus měl první díl vlastně série s psychologem Joeem.
Zdá se, že Josephu O'Loughlinovi, špičkovému klinickému psychologovi, se v životě daří. Má nádhernou ženu, milující dceru a úspěchy v zaměstnání, stačí však málo a jeho dokonalý život se stane noční můrou. Vše začne ve chvíli, kdy je přizván k vyšetřování smrti neznámé mladé ženy a zároveň musí řešit složitou situaci se svým problémovým pacientem. Pronásledován obrazy rozbodaného dívčího těla se vydává na cestu, jež vede do nejtemnějších zákoutí lidské mysli. Aby dokázal zastavit vraha a zachránit svou rodinu, je nucen riskovat vše. Tak, čím více snaží rozplést si lží a intrik, tím víc se do ní zaplétá, zrazuje ho jeho vlastní tělo a je nucen se vydat na cestou, ze které není návratu. No, protože on je nějaký nemocný, ten Joe. Myslím, že má roztroušenou sklerózu, nejsem si tím úplně tak přesně jistá. Ale tak jsem jako byla šťastná, že jsem jí sehnala za 150 korun, protože jako fakt jako už to začíná být teda jako to jo. A můžu se do něj jako pustit v nejbližší době. No a protože jsem samozřejmě jako nebude to objednávat jako jednu knížku, že jenom když už. Tak jsem si teda objednala knížku, nad kterou jsem pořád přemýšlela, pořád jsem nevěděla, jestli mám ji číst, nemám ji číst, protože už mi přišlo, že jako už ji četli jako všichni. A už jsem se jako začínala cítit jako vytěsněná z té knižní komunity, protože jsem ji ještě jako nečetla a jako vlastně teda na něj nemám žádný názor, že? Protože někdo ji má, spoustu lidí má v nejoblíbenějších knihách roku, spoustu lidí zase říkalo, že jako a takže nakonec trada, mám taky šikmý kostel. Nechala jsem se teda zlomit a rozhodla jsem se, že si ho pořídím, že si ho přečtu. Někdo říkal, že je lepší jako audiokniha, ale audioknížku jsem si říkala, že když to bude dobrý, tak si budu chtít koupit všechny díly a budu je chtít mít v knihovně a budu je chtít půjčovat třeba jako babičce nebo prostě mamce, nebo to je jedno. Takže jsem si ji prostě pořídila, no, v Martinusu a začala se mi teda hnedka číst, takže už mám tu první část nebo ten první příběh, tu Barboru. A tak jsem si říkala, do kterého tábora se jako přiřadím, ale zatím se mi to jako líbí, takže si myslím, že budu spíš patřit do toho tábora jako těch nadšenců. Ale zase o tom bude až přečteno. Nevím, jestli to teda dočtu teďka v únoru, uvidím, ale o tom teda už brzy bude víc. No a ještě mě teda v Martinusu přišly takový krásný záložky. Já teda někdy záložky používám, ale jakože bych byla úplně maniak, ale ty jsou takový roztomilý tady, ty jsou pěkný, takže ještě takhle záložky krásné. Tak. No a potom na mě vykoukl další výprodej na BookTuku, takže samozřejmě to jsem si taky nemohla nechat ujít, navíc mé oblíbený obchod. Takže až jsem si říkala, ne, nemůžu, nedal jsem nic dělat, bylo to silnější než já a mám tady další teda hromádku knížek z BookTuku. Tak jako první tady tato kráska, mě nebudu to popírat, uchvátila tou krásnou obálkou, protože mě přijde, že je sexy, taková sladká, hezká, nádherná. A je to Sestry z Versailles, příběh sestry, jež milovali Ludvíka 15. A má to na databázi knih jako celkem jako dobrý hodnocení, takže se na to moc těším. A podtitul tady zní, každá žena ve Versailles má své nepřátele, ale koho je třeba se skutečně bát, to jsou vlastní sestry. Nevinná Luisa byla vybrána, aby zabavila nejmilovanějšího francouzského krále Ludvíka 15. Ten již pomalu ztrácí zájem o svou starší ženu pocházející z nekultivovaného Polska a dvořané se obávají, že skrze lásku dopřeje sluchu nežádoucím osobám. Vybrat mu tu správnou milenku je tedy otázkou nejvyšší důležitosti. Ovšem i zájem všedých eminencí dvora je ovlivňován city, láskou i nenávistí, které panují mezi milenci, ale i sourozenci. Způsobená a dobrácká Luisa rychle zjistí, jak vrtkavá je štěstěná, stejně rychle jako její čtyři sestry, které mají postupně zaujmout krále a projít jeho dvorem či postelí. Versailles bylo vždy místo plné intrik a skandálu, ale žádný nebyl tak pikantní jako ten kolem sester z rodu Nestlé. Ale to asi ty sestry jako fakt asi existovaly, si myslím, že to je trošku asi podle i skutečné události. Takže na toto se těším, protože to je krásné. Potom mě tam zaujala zase jedna klasika a to Oblomov od Ivana Alexandroviče Gončarova, jako ta stála snad 39 korun, nebo já nevím kolik, prostě to je pojemazec, jako to nekoupíte už ani hamburger skoro. A je to zase, je to teda ruský autor, klasika, klasik a popisuje nám příběh
nějakého ruského statkáře Oblomova, který je jako takový ten zbytečný člověk, že to byla nějaká éra v 19. století tady v té ruské literatuře takových těch takového toho styla života, která popisuje takový ten styl života takových těch jakoby zbytečných lidí, takový pomalý byrokracie a tak, a nevím teda, co o to vůbec čekat, má to zase, je to zase tlusťoučké, má to přes 600 stran. A jako zase má to celkem vysoký hodnocení, jo. Takže jako možná se to bude i dobře číst. Nevím teda, kdy se do toho, k tomu dostanu, ale každopádně se mi to bude hodit do knihovny už k mým dalším kouskům, co mám tady z této edice, takže jsem z toho měla taky velkou radost. Z další knížky, kterou jsem věděla, že musím mít, a vlastně kvůli tomu jsem si to všechno objednala, je tady teď Tudorovci dvojka, Král bere dámu, protože já už mám doma trojku a tady na tu dvojku jsem se dívala normálně, ještě když byla za normální cenu, a asi za 220 Kč, a teďka je měli za 49 Kč. Takže to jsem samozřejmě, vlastně kvůli tomu jsem tu objednávku dělala, protože když jsem tam viděla tohle, tak jsem říkala, no tak to je jasný, tak to jako musím mít, takže super, je to zase podle toho seriálu, je to tady, jsou tady i fotky. Ze seriálu, já jsem teda seriál neviděla, ale chci si stejně radši přečíst asi nejdřív ty knížky, jestli se ženu. Takže jsou tam ty fotky, no. Teď jsem někde viděla na internetu, že podle těch nových pravidel, kdy prostě musíme být korektní, tak Anu Bolejnovou teda v nějakém teďka, jestli něco natáčí nového, tak to hraje jako Černoška, takže zatím mám tady tu z normální Anu Bolejnovou. Tak, jak to asi podle historie patří. Tak. Takže to jsou Tudorovci. Potom mám tady takovou nádheru. Knížku, kterou nejdřív mě nezaujala, ale když jsem to procházela podruhý, tak mě bouchla do oka a myslím si, že jsem u někoho viděla, u nějaké youtuberky nebo na Instagramu někoho. Nebe na němž nesvítily hvězdy. Krásná obálka, nádherná. A je to zase takový neotřelý námět. Lík a Janek se znají z dětství a připadá jim jako zázrak, že se po skončení druhé světové války opět setkávají v rozbombardovaném Mnichově. Oba přežili holokaust i koncentrační tábory. Naživu nezůstal nikdo z jejich blízkých a rodné město jim neskrývá do budoucna žádnou naději. Ani po válce nejsou Židé v Německu vítáni. Takže oni si nevědí, co si počít, a záhy se doslechnou o Hagane, paramilitární podzemní organizaci, která umožňuje Židům z celého světa ilegální přistěhovalectví do Palestiny. Neváhají ani na okamžik, kde jinde, když ne v zemi svých předků, by mohli začít nový a lepší život. Toto má taky strašně vysoký hodnocení. A je to takový fakt zajímavý téma, kterém jsem nic jako neslyšela. A ta židovská tematika, je to zajímavý po tom, co se teda s nima sledovat, co se s nima teda stalo po té válce. Takže na to se těším. A pak jsem se tam dívala později na BookTok a už to bylo na prvním místě, že to je jako nejprodávanější. Takže. Tak. A teď tady mám ještě poslední, co jsem si vzala na BookToku v té výprodeji. Ta byla taky, myslím, za pár korun, ta nevím, za kolik byla, asi za 89 nebo za 69, tak nějak. Tahle byla taky za 49. A Charlotte Linková, už jenom když vidím tu krásnou, prostě jak vypadá ta knížka nádherně. Nádherný je takový dům pěkný, to prostě úplně, to mě úplně láká. A myslím si, že nevím. Jo, tady ještě, když to sundáte, tak je to ještě takhle zase stejně. Krásná knížka. Osaměle bdí, kdo o vině ví. Podvedená, ošizená, ošťastný život, tak se cítí Kate Linvillová, policistka ze Scotland Yardu. Plachá a osamělá, má jen jediného člověka, kterého miluje, svého otce. A když ten je ve svém domě brutálně zavražděn, ztrácí Kate poslední životní oporu. Protože místnímu vyšetřovateli závislému na alkoholu nedůvěřuje, vydává se po stopě mysteriózního zločinu sama. A během vyšetřování odhaluje otcovu minulost jako falešný obraz, protože on nebyl tím, za koho ho měla. Současně se jedna rodina vydává z Londýna na prázdniny. Ve slatinách Yorkshireu by chtěl scénárista Jonas Crane v doprovodu manželky a syna uniknout hrozícímu syndromu vyhoření. Netuší, že příběh kolem Katina zavražděného otce ohrozí také jejich život. Prchající zločinec totiž hledá odlehlou skrýč. Takže taky super námět. Hodnocení to má taky dobrý. A takže na toto se taky jako hodně těším. A prostě ta knížka je krásná, nádherná. To je jako... No a potom, když už jsem si myslela, že už teda jako budu končit s těma přírůstkama, tak mě jednoho dne přišla zpráva na Messenger a tam se mi ozvala
paní Clara Acox, s tím, že jí vyšla prvotina v Hostu a jestli bych si ji nechtěla přečíst, že mě sleduje tady právě na YouTube a že teda se jí líbí tak, jak mluvím o knížkách, že, o nich, že řeknu, i když třeba se mi tak úplně nelíbí. A jestli bych si teda nechtěla přečíst její prvotinu, která je teda teďka vychází. No tak já jsem samozřejmě chtěla, protože to je zrovna detektivka, což těch teď jako celkem v nich jako jedu v těch detektivkách, takže to mě celkem jo. Přečetla jsem si anotaci a je to nekonvenční vyšetřovatel na straně těch, které okolnosti zahnaly za hranu zákona, kde končí empatie a začíná porušení práva. Je to o teda poručíkovi, který je dočasně povolán z Prahy do Liberce, kde žije jeho rodina. Nový případ ho zavede mezi členy místní romské komunity a neonacistické buňky. Zdánlivě banální případ záhy nabere nečekaný směr a vyšetřování se přenese ke známé trati tramvaj číslo 11, spojující Liberec s Jabloncem. Těla dívek nalezená právě tam vyvolávají řadu otázek, jak moc je do případu zapletený Pechův bratr, co dělat, když vyšetřovatel na rozdíl od čtenáře potenciálním zločincům do hlavy nevidí. A kam až leze zajít ve snaze učinit spravedlnosti za dost, uspěje Pech díky své komplikované povaze a své rázné morálce tam, kde se zákon a spravedlnost vydávají po odlišných kolejích. Právě zde u trati tramvaje číslo 11 začíná pro hlavního hrdinu trochu nečekaně nový start kariéry, během níž bude i nadále bojovat proti xenofobii, rasismu a netoleranci. Takže jsem na to zvědavá, jako, ale už když to vyšlo u Hostů, tak já jsem právě psala paní autorce, že když to jako vyšlo u Hostů, tak to prostě nemůže být špatný, jako, protože Host, že Host. Ježíš, to je jako top. Takže jo, takže se vydává. Teďka zrovna, když mi to poslala, tak jsem začala číst ten Kostel, takže dočtu Kostel a vrhám se tady na Pecha. Takže jsem zvědavá na Pecha. No a potom samozřejmě, že jsem si nepořizovala jenom knížky normální, ale samozřejmě máme i další média. Takže mně se stala taková jedna věc, což teda jako jsem byla překopená a normálně, u normálních knížek se mi to nikdy prostě nemůže stát, není šance, že by se mi někdy toto stalo, ale stalo se mi to u audioknih a to, že mě došly audioknihy, já jsem přečetla všechny audioknihy, které jsem si prostě nakoupila, takže jako to je jako, že to se mi v knihovně životě nestane, protože tady mám tady knížek, co jsem nemám přečtených a pořád přibírají. Ale toto jako, protože jsem si schválně říkala, nebudu si už nic pořizovat, než to všechno doposlouchám. A mám všechno doposlouchané, kromě teda nabíječe, ale jako toho jsem vzdala, protože to je... Sára mě trhala uši, prostě je úplně hrozný. Ta knížka, to je sami tam prostě, tam jako není žádný pořádný, zatím jako jsem nenarazila na žádný pořádný děj. Pořád je tam jenom, jak slyší svého souseda, jak to tam dělá jako vedlejší pokoji a prostě je to hrozný, takže toho jsem vzdala. No, takže mi teda došly ty knížky, tak jsem si říkala, co jako budu poslouchat, protože můžu říct, že se na tom začínám stávat závislá na těch audioknížkách. A tak jsem využila nabídku a stala jsem se členkou Audiolibrix klubu. A Audiolibrix teda je jako internetový obchod, nebo prostě kupují se tam audioknihy. A ten jejich klub spočívá v tom, že vy zaplatíte 200 za měsíc. Ten první měsíc je akce teda za 150, že zaplatíte 150, ale jinak zaplatíte 200 za měsíc. A vy si v tom klubu můžete každý měsíc vybrat zadarmo, nebo za ty 200, jednu audioknihu. Což jako už je sam o sobě výhodný, protože ty audioknížky stojí tak jako od těch 200, spíš k těm 300, někteří i výš, jo. Takže fakt ta průměrná knížka se pohybuje tak kolem těch 300. Takže já jsem se tam teda, jsem říkala, jo, tam můžete si to tam zase prostě objednat na zkoušku. Nejste tam něčím vázaní, jakože tam musíte být nějakou dobu nebo to. Takže já jsem si to teda koupila, to členství, a měla jsem hnedka vlastně možnost si vybrat teda za těch 149 korun jednu audioknihu. No a navíc teda ještě tam máte potom slevu 10% na další knížky, když si budete chtít koupit. Takže já jsem si teda za tu první, jakoby, protože tam se dávají takové kredity a za ty kredity vy si pak teda můžete vybrat teda ty knížky. No, takže já jsem pořád přemýšlela, co si teda vezmu, a nakonec jsem si vzala knížku, kterou jsem si chtěla koupit, nebo jsem si ji chtěla přečíst, ale tak úplně se mi jako nelíbila její obálka, nebo jako... A tu knížku, každý, kdo ji četl, tak říkal, že je jako super, prostě všem se líbila, jako perfektní. Ale je to jako... Zase jako...
Jo, jako byla dobrá, ale říkala jsem si, že nevím, jestli prostě úplně potřebuju mít jako v knihovně, jako prostě normálně papírově. A proto jsem si ji teda vzala jako audioknihu a je to knížka Věci, na které nastal čas. A takže myslím si, že tuhle knížku jako nemusím moc dlouho představovat, ale protože jsem ji samozřejmě hnedka teda začala poslouchat, takže ji mám vyposlouchanou, takže zase víc vám o ní řeknu v přečtenu. No a potom je tam ještě v tom Audiolibrixu je taková akce vždycky na víkend. A na víkend je tam vždycky akce nějaký knížky za 50%. Že si můžete koupit tři, jsou tam vždycky nabídka tři knihy za 50%. Takže to vyjde taky hodně jako dobře, takže to vyšlo nějakých 160 korun, myslím. Takže jsem si ještě vybrala od Ludmily Vaňkové Žena třetího krále. Žena třetího krále, ale žena pro třetího krále. A tou hlavní postavou je královna Richenza, tady píšou, protože to tady čtu na databázi knih, jedna z nejzajímavějších ženských postav českých dějin ve 14. století. Takže tu jsem ještě neposlouchala, ale tu mám teda nachystanou, tu mám nachystanou v telefonu. Takže to by bylo pro dnešek všechno, mám teda zase 18 knih, tak jako v lednu. A napište mi, co jste si pořídili vy v únoru, jestli jste se taky utrli ze řetězu, nebo už jste to jako urejdovali tak nějak. A mějte se krásně, čtěte hlavně, buďte zdraví, buďte v pohodě, nenechte se, už nám začíná jaro, takže je to všechno takový veselější. Takže nenechte se nějak jako zdeptat tím vším, co se tady kolem nás děje. A já se zase na vás budu těšit příště. Tak jo, ahoj.